Zdravím vás všechny u nového videa. Tohle je 55. díl Urbexu. V září to byly 3 roky, co se Urbexu věnuju, a tak jsem si řekl, že bych se zase podíval na nějaký ty svoje úplně první videa, které byly jenom z fotek, mělo to naprosto otřesnou kvalitu, a přesto jsem narazil tady na to video, který má vůbec největší sledovanost celého mého kanálu. Má necelých 10 000 zhlédnutí, přestože jsou tam jenom fotky, hudba nemá ani zesílení, ani slumení, prostě vůbec nic, jenom naflákaný veškerý materiál, co jsem tenkrát nafotil bez jakýkoliv úpravy, a má to největší úspěch ze všeho. Možná je to tím, že tuhle LDNku, pokud vím, nenatočil nikdy žádný jiný urbexer, a dneska se dostaneme k tomu, že už asi ani nenatočí. Viděl jste pár snímků z roku 2015, podle té nohy jste možná už poznali, o jaký video jde, a teďka vidíte letošní snímek. Je to pořád to samé místo, nevypadá to tak, ale to furt ta samá LDNka. V tom roce 2015 jsem na tohle místo přišel náhodou, protože jsem tam měl příbuznou, a musím říct, že tak otřesný přístup k pacientům a otřesný stav budovy, která pořád funguje a navíc funguje jako zdravotnický zařízení, jsem nikdy předtím neviděl a myslím, že už ani neuvidím. Před 3 rokama, v roce 2015, jsem zamířil do pavilonu D, který vidíte na té mapě úplně vzadu. Ostatní budovy už víceméně nebyly v provozu. Dneska už prošly ty budovy rekonstrukcí, už tady zbývá jenom jedna, která se nepoužívá, která je ale bytelně zabedněná a nedá se do ní dostat. Bylo to tak před 3 rokama a ta vypadá pořád stejně. Ostatní budovy se začaly nějakým způsobem používat. Tady ten pavilon D vidíte v tom roce 2015 zepředu. Takhle se k němu přicházelo od hlavního vchodu. Tady bylo parkoviště pro pacienty a tudy se vstupovalo do toho pavilonu D, kde byla LDNka. A tady už máme tu samou budovu o 3 roky později. Tohle je záběr starý asi týden a věřte mi, opravdu je to ta samá budova. A co víc, ta budova není LDNka. Ta budova slouží jako základní škola. To jsem, musím říct, byl opravdu v šoku, protože jsem to absolutně netušil. Když si to zrekapitulujeme, v roce 2015 jsem navštívil starou LDNku a udělal jsem tu urbex průzkum, a o 3 roky později, 2018, dělám návrat na tenhle urbex, ale už se nevracím do LDNky, ale do základní školy. To se málo komu povede. Tohle je zase ta samá budova z pohledu ze zadu, tam bylo velký parkoviště a řekněme takový park pro ty pacienty. Celý ten park působil stejně depresivně jako ten barák. Na to, že to byl jeden z mých prvních urbexů, tak to byl celkem hustý zážitek. A teď se podívejte, jak to vypadá dneska. Poznáte to podle té věžičky a podle toho vchodu, jinak to poznat vůbec není. To parkoviště je na tom samém místě, to je ten samý parčík, co tam byl, s tou cedulí parkoviště, akorát je to vydlážděný, to zrekultivovaný a konečně to vypadá jako pro lidi. Další částí té budovy je takový typický vchod ze strany, který tam byl přidělaný pro vozíčkáře jako bezbariérovej. Dneska už tam není. Respektive ty dveře tam pořád jsou, koukejte na ně. To jsou ty samé dveře, akorát jsou vyměněný, jsou na tom samém místě, ale není tam východ. Po východu už zůstala jenom tady ta díra v obrubníku, protože základní škola nepotřebuje bezbariérový vchod. A teď se podíváme do další části budovy, a to je přímo dovnitř. Dneska už tam můžou vstupovat jenom žáci a rodiče, takže dovnitř se bohužel nedostanu. Našel jsem na netu nějaký fotky, tak se podíváme aspoň na to. Je to naprosto nová škola, moderní, moderně vybavená. Jsou tam trochu zvláštní takový ty velký okna z těch skleněných kachliček, které jsou vlastně částí stěny. A ty nejsou zrovna typický pro základky, ty jsou naopak spíš typický pro ty nemocnice. A proto by mě celkem zajímalo, jestli o tom už nějaký žáci přemýšleli, proč to tam takhle je. Nebo by mě zajímalo, jestli učitelé vědí, jakou má tato budova minulost. Pokud to vidí nějaký žák nebo učitel z téhle školy, nebo někdo, koho to jenom zajímá, někdo, kdo tu LDNku znal, nebo někdo, kdo zná tu základku, tak tady to je. Tady je minulost téhle budovy. Thank you.
Tak jo, jsme zase venku. Teď si představte, že do téhle budovy chodíte a je to základní škola. Docela zvláštní pocit, když si člověk uvědomí, jak se ta budova přeměnila a co tam bylo předtím. Dalším zajímavým místem je bufet. Byla to taková budka, tenkrát už byla zavřená pár let v tom roce 2015. Ale byl tam pořád jídelníček, slunečník, posezení, vedli k tomu krásný schody zasypaný listím, ale vypadalo to úplně příšerně už tenkrát. Pro nás urbexery samozřejmě krásně, ale obyčejný návštěvník se toho zděsil. A tady vidíte snímek z roku 2018, kdy ta budka je odsunutá úplně pryč a na tom místě, kde byla ta bouda s tím bufetem, vzniká nějaký altánek. Tak se necháme překvapit, co tam je. Tady na tom posledním videu vidíte tu budovu A, a to je ta budova, která v roce 2015 byla poslední provozovaná, byl tam právě zbytek té LDNky a ani nefungovala celá. Říkal jsem, že to tam bylo naprosto otřesný, nevím, jak to tam vypadá dneska, to si nebudu vymýšlet, protože už se dovnitř taky nedá dostat, musíte mít prostě nějaký důvod, nějaký oprávnění dovnitř jít, takže už tohle naznačuje, že to tam může být víc na úrovni člověka. To je z tohohle videa všechno, doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého, pro mě to bylo hodně zajímavý. Vůbec jsem to nečekal, že tam bude základka, já jsem myslel, že tam stavili novou LDNku, že to jenom opravovali. Já vám moc děkuju, že jste to dokoukali do konce, doufám, že se vám to líbilo, pište mi své názory, pište do komentů, napište si úplně cokoliv, hlavně slušně a já vám to tam nechám, odpovím na to, budu se snažit odpovědět na všechno. Zatrhněte si samozřejmě odběr, otožkem nám vždycky, to nejde vynechat. A nezapomeňte, že opuštěno.cz má nejenom webovou stránku a YouTube, má i stránku na Facebooku a má i stránku na Instagramu, kde jsou denně nové fotky. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau.